je to zvláštní. PC gaming je neuvěřitelně rozmanitý, ale když přijde na autentické a simulační závodní hry, hráči musí šahat do historie. Například Life for Speed byla skvělá hra, o tom žádná, ale už má svá léta. Proto když Slightly Mad Studios ohlásili crowdfundingovou kampaň s názvem Project Cars, hráči přihazovali jako smyslu zbavení. Hra Project Cars v roce 2012 vybrala více než 3 miliony dolarů, což je fenomenální částka. Hra tedy měla předpoklady stát se jednou z nejlepších závodních her v historii. Na jejím vývoji pracovalo stejné studio jako na hře Need for Speed Shift, ale bez dozoru EA. Celkový rozpočet projektu přesahoval 5 milionů dolarů. Po crowdfundingu následovalo ještě několik let vývoje a testování. Co by se asi tak mohlo pokazit? A jsme tu v roce 2015. Hra Project Cars už je nějakou dobu venku. Můžete si ji pořídit pro PC, PlayStation 4 a Xbox One. Vás, kteří čekáte Life for Speed s lepší grafikou, ale musím zklamat. Slightly Mad Studios zamířili na trochu jinou část trhu. Spíš než R-Factoru, Project Cars konkuruje Forze, Gran Turismo nebo Shift 2 Unleashed. Jedná se zkrátka o mainstream a zatraceně povedený. Pojďme se tedy podívat, co nám hra nabízí. A není toho zrovna málo. Project Cars obsahuje více než 60 výborně zpracovaných vozů a přes 30 stejně dobře zpracovaných lokací. Ve hře opravdu je z čeho vybírat. Můžete řídit prakticky cokoliv od motokár přes hatchbacky, sedany, supersporty až po závodní speciály. Bohužel autoři nějak zapomněli na japonská auta. Hráči mohou řídit jeden jediný vůz ze země vycházejícího slunce. Hra obsahuje také kampaň. Na začátku dostanete na výběr z několika automobilových soutěží. Jednu si vyberete a postupně se propracujete do dalších. Protivníkem vám bude relativně dobře zpracovaná umělá inteligence. Obtížnost se dá nastavit od úplné arkády až po něco, co už je hodně blízko simulaci. Na své si tedy přijde každý. A kdyby vás přestalo bavit ježdění proti počítači, můžete si zahrát online s přáteli. Po technické stránce si Project Cars také nevede špatně. Už během crowdfundingové kampaně bylo jasné, že hra nebude vypadat špatně. Po grafické stránce je vše na výborno, od interiéru vozů až po drobné detaily na trati. Skvělé grafice sekunduje stejně dobrý zvuk. Snad nejlepší součástí Project Cars je zpracování počasí. Ve hře si můžete nastavit nespočet kombinací podmínek na dráze. Můžete jet v noci za hustého deště, můžete závodit v poledne s jasnou oblohou, nebo můžete nastavit náhodné změny počasí a reálný čas. Vše funguje velmi dobře. Bohužel, britští autoři ignorovali fakt, že v některých částech světa v zimě mrzne a sněží. Nevadí, snad se sněhu dočkáme příště. Project Cars zatím zní jako rajská hudba. Nechte ale své kreditky zatím tam, kde jsou. Tato hra má i pár nedostatků, o kterých byste měli vědět. Zřejmě největším nedostatkem je fyzika bouraček. To, že auta nemají pořádný destrukční model, bych přehlédl. Ale to, že se auta při srážce například zastaví na místě nebo se katapultují do vzduchu, to je dost nepříjemné. I drobné kolize mívají podivné následky. Tento problém pocítíte zejména při závodech proti umělé inteligenci. Ta je sice zpracována dobře, ale stále občas zareaguje pozdě nebo špatně a následky bývají katastrofální. Dalším problémem je značná hardware náročnost na PC. Samozřejmě, že od hry, která vypadá takto, nemůžete čekat, že ji pustíte na starém železu. Nicméně i majitelé opravdu výkonných sestav musí lehce snížit grafické nastavení, aby si zahráli na stabilních 60 fps. Opravdu iritujícím nedostatkem je množství chyb v uživatelském rozhraní. Chcete příklad? Můžu vám jich dát spoustu. Pokud chcete, například, před závodem přelakovat auto, musíte opustit nastavení závodu, přejít do hlavního menu, přejít do garáže, tam vybrat auto, vybrat paint job, uložit výběr, vrátit se do hlavního menu, vrátit se do nastavení závodu. Proč je to tak složité? A proč si hra neumí zapamatovat nastavený paint job? Další věcí, která vám znepříjemní život, je jedna katastrofální vlastnost multiplayeru. Řekněme, že založíte online hru. Spoluhráč se připojí, vyberete auto, trať, nastavíte 10 kol a vyrazíte. Ale co se nestane, váš kamarád zničí auto ve druhém kole. V takovém případě máte dvě možnosti. Můžete
Můžete dojet sami 8 kol a uspat tak svého spoluhráče, nebo můžete závod ukončit a založit celou online hru znovu. Ani zakladatel hry nemá žádné tlačítko restart. Nejhorší na tom je, že nemůžeme spoléhat na to, že Slight Limit Studios tyto nedostatky opraví. Ještě ani nevyšly všechny DLC do Project Cars a oni už startují crowdfunding na dvojku. Samozřejmě se jedná pouze o moji hypotézu, když říkám, že většina těchto chyb nikdy nebude opravena. A je to škoda, zbytek hry je totiž zatraceně povedený. Hra Project Cars je rozhodně jednou z nejlepších závodních her současnosti. Nabízí spoustu tratí, aut, skvělý jízdní model, rozmanité nastavení obtížnosti, unikátní systém počasí, znamenitý vizuál a ohromující zvuk. Hra bohužel obsahuje spoustu chyb, z nichž některé jsou opravdu iritující. Můžeme jen doufat, že vývojáři v brzké době problémy odstraní, protože tuhle hru opravdu stojí za to dovést k dokonalosti. Za Gamebox hodnotím 8 z 10.